Internetový e-shop Terulka.cz nabízí spoustu krásného kojeneckého zboží, dupačky, bodíčka. Je tam velký výběr, vidíte barvičky pro kluky, holčičky, takové neutrální. Na zimu se vám budou hodit fusaky do kočárků, do autosedaček. Ten první fusak byl na děti do 1 roku. Teď ty další fusaky, co vidíte, tak jsou na děti od 1 do 3 let. Opět si můžete vybrat barvičku, která sedne. Tady dál jsou vidět rukávníky na kočárky v zimě, výborná věc. Když budete tlačit kočárek, pěkně se přitom zahřejete, nebude vám vůbec zima na ruce. Kolikrát i přes rukavice je chladno, takže doporučuji nakoupit. Internetový obchod Terulka.cz najdete také na Facebooku. Aktuálně se hraje o krásnou hrací deku značky Fisher Price, takže se můžete zúčastnit, stačí se stát fanoušky a počkat si, až se bude losovat. Kromě toho se tam dozvíte i novinky.